děkuju, šalalala. Bačo, děkuju. Šalalala. Legendy. Šalalala. Čtyři zelený. Vendy je naše legendy. Piči bača, piči bača, hej, hej, hej! Tiga, tiga, tiga! A Franjo mi se Tatrána, kdo je víc? To nevím, kdo je víc, ale rád, mám rád, Tatrán mám moc rád. Už je tam! Proňo, ty jsi se nejradší! Jo! Hej! Se nejradší! Hej! Hej! To už jsem říkal! Tak pojď, ajo! Vodňáku, pojď! Vodňáku, pojď! Vodňáku, pojď! To je to za blondňáka tady to! Ne naděje. Bude honit krátkou hokejku zase. Bude s krátkou hokejku. David už jí vyndal. Kde?